Takže čau to lidi, asi tam dalšího videa. Dneska tady bude video z lomeno efekt. Nějaký efekty si dáme, i survival a tak. Bude to takový kratší video. A tak, takže to nebudu zdržovat a jdeme na první příkaz. Tak, první příkaz bude, dáme do chatu, lomeno, třeba tady máte to, příkazy, ale třeba napíšem tady to už můžete obsat. Bo to mezera, třeba dáme jenom to, takhle a dáme lidi, dáme 45. Ne, dáme 140. Tak, bum. Jo, lidi. Já jsem se nějak zbláznil, ne? Už to skončilo. Tak, to bylo jako hodně. Lomeno. Co to? Zkusme to ještě jednou. Ježiš. Tak. Bum. Jsem ještě výš, lidi. 3000 už asi nepůjde. Vám říkám na rovinu. Mám to na skoro hodinu. Tak si pijeme milk. No lidi, to je skoro 1000 bloků vysoký. Zkusíme tu 30 jako. Lomeno. Jsem tady, omlouvám se, dáme A3. To nepůjde, myslím. Ne, takový číslo nedáme, dáme 4000. Dáme 300. To už nejde. No to už nejde, no, škoda. Ale to nevadí, jdeme na další příkaz. A to 4. Teda 2. Jdeme na to. Tak. Zavináč S. Třeba 3, 2, 1. Jak kdybych měl hacky normálně. Až si mi to normálně nereginuje. Nejde to jako nejde to na lítání, ale to nevá, jde to takhle. Jako to je jako hodně dobrý.
Jak jsem spadl. Už se vypijeme mlíko. Stromí. Tak. To si vyhodíme. Tak a jdeme na další přítěr. Lumeno. Zkusíme. Počkejte. Chvíli. Tak, mám to tady. A to je zeď. Spočítáte si, tady si dáte dřevo, abyste to, nebo aspoň si to dali, abych ho poznal. Tady mám souřenice. 14, 4, 169. To, počkat. Aha, tak to nic, no. Znova. Ty vole, já se nepamatuju. 14. 20 bloků vysoký. 169. A už je to úplně stejný? Tak to je jedno. Takový to jdeme napsat. No. Minus 2, 4, 9. To možná to teďka nepůjde, ale na příště si to protrénuju. Myslím, 14. 20 bloků vysoký. 169. Tak teď dáme mezeru. Třeba možná to nebude fungovat. Tak na příště si to natrénujeme. Já nechápu, proč mi to teďka nejde, jako. Se musím kouknout. Tohle. Takže budeme mít další efekt. A to bude ale jak se ne? Jo. Třeba tady si dám tady tohle vykopu. Tady si dáme takovou platformu a uděláme tomu zdi, aby to poznalo, jako, že to je jako můj barák. Tady. Tak, udělám tomu stěny ještě. Tak to asi jsme malinko nepoložili. Tak. Sklo, dveře.
ještě velký A. A, D, mi. 6, 6, 6. 6, 6, 6. Tak. Dáme si v tom baráku spawn point. Lomeno. Jestli tam dávám ruku, tak se strašně omlouvám. Lomeno. Si. Pa. V. N. Po. I. To. To je všechno. Ježiš, to tu bylo mamko dlouhý video. 10 minut, jako jsem nečekal. Tak. Máme spawn point. Tohle bych chtěla nejradši pryč. Na příště fakt slibuju, že už budem mít zdi na nějaký video. Takže vyjdeme třeba pár. Budeme daleko. Tak. Ježiš, ještě musím. Ten další příkaz bude lomena. A možná jsme se to učili. Děláme mode 0. Tak. Dám lomeno. Kill. Boom. A jsem v domečku. Nice. Ale to se mi to laguje. Počkej, já zkusím to doma. Hej, mě se to nalaguje. Lomeno. Ježiš. Lomeno. What? Jsem jako nechápal. What? Zkusím daleko. What the fuck? Kde jsem? Aha, tak já... Jo, takhle. Já jsem zrušil tam ten spam point. Jo, chápu, takže tohle by bylo... Hej, počkejte lidi. Dáme si video. Tohle. Takže tohle by bylo pro dnešek vše a zatím zdarec.